Otočíme, zavícháme, uděláme v tom maglajs, podívejte na to. Teď si vemte půlku a já vám řeknu instrukce pravidla. Prosím. James Wood, jo, to je návrhář, mohu prozradit, že toto je, to je takový můj mazlíček, jo. A pak tady ochutnejte vína, které jsou sice sekty, ale jsou to šampaňský, to znamená, je to víno dělané metodou šampáně, to znamená kvašený láhví. Troufám si říct, že toto víno spolehlivě je to vítěz všech možných soutěží tady ty sekty a mohu vám říct akorát tolik, že poráží tady ty vyhlasný šampaňský. Dobrý večer, my jsme z firmy Fingwood, možná jste nás už někde viděli, slyšeli. Jsme firmička, která financuje české firmy, tradiční české firmy, jako jsou třeba značka Prim, a děláme to formou takovou, že financujeme je od lidí, od vás.